Ok guys, já vás zdravím u dalšího videjka, já jsem Asmr hry. No a v dnešné videjku je to part 9, jak jdem do školy. Takže jo, těšil jsem se, než toto konečně natočím, takže já bych se išel asi obléct. Takže jo. No guys, jdeme si umýt zuby, takže pojďme na to. Ok guys, zuby umýte, takže jdem se obléct. OK guys, takže už jsem oblečený a tady asi máte jednoducho timelapse, len dneska je zima. OK guys, takže já už jsem tady, jo, jen tam je zastávka, zatím tam nejsou žádný lidé, což je good, no ale určitě dojdu, takže já vám tady dám timelapse, jak čekám, položím kameru, že jo, co mám ten držák nový a dám vám timelapse, jak tady jedu auta, jen tam se tu byla havária včera o 4. ráno, dával jsem post na Instagram, tak si to fotku. A tady máte teda jednoducho to, ten timelapse. OK guys, takže už je tady ten autobus. Jen tam. Takže podjezdu. Takže kartička. Dobrý, já vás poprosím do Mácky železniční stanice. Přiložte kartu. Ďakujem,
OK guys, takže jdem si koupit ještě vodu rychle, tady do řadky a potom jdem už do školy. Takže jo, můžeme jít teda. Žabka je tady. Ne tady. Takže jednu kafelu si koupím. Dobrý, já vás poprosím, že tady na kofelu. Všetko to bude? Nech se páči, 1,45. Dobré, já vám dám euro 50. Dobré. Asi se. Okay guys, já vám tam timelapse, jak jdem do školy. OK guys, já už jsem tady, takže jo, já už jsem tady před školou, jo, tady je Dererka a já to tady katnem a že jo, to, když půjdem ze školy, tak pokračujem v točení. Možno půjdem s kamarádem Petěm po škole, se stretneme, vám to natočím, jak jdeme a jo. Takže zatím cos a jo, právě je to 0,5 milisekund. Guys, prepáčte, zabudol jsem natáčat, vážně sorry, ale už jsem tady na stanici, jo. Zabudol jsem natáčat jako cestu ze školy sem, ale budem vám natáčat cestu v autobuse, takže byste neměli nic vymeškat. A guys, ještě k tomu bych rovno dal vám teda ten timelapse, jak tady čekám. Jo, krásně vám položím kameru a vy budete vidět, jak čekám a trpím, takže jo. Thank you.
Takže tady ten autobus. Já mám tady kartu. Takže jo, pěkný autobus. Dobrý, já vás poprosím to do prímosti. Okay, děkuji vám, dovidenia. Ok guys, takže jdem sednu na obubené místo, kde vám dám krásný timelapse, jak jdem dom konečně. Takže jo, tady to máte. OK guys, tak keď sa vám dnešné video ľúbilo, nepoďte znechať like, čo vám nenájsť na Facebooku, potom na môj Discord server, na môj X Twitter a zatím čus!